Tak dobrý den, my jsme ze střední školy Náhorní a rádi bychom vám představili naší prezentaci na téma móda. V naší prezentaci vám řekneme o slow a fast fashion, znečišťování planety textilním průmyslem, moderní otroctví, odkud pochází moje tričko a obrázky vám ještě ukážeme. Jako první máme, co je slow a fast fashion. Tak, fast fashion je pojem používaný pro označení oblečení, které je vyrobeno doslova rychlostí blesku, přitom všem stihne obletět svět, zničit svou výrobou kus životního prostředí a dělníkům v továrnách způsobit nemalé zdravotní a sociální újmy. Základem jsou nízká prodejní cena, rovná se nízké náklady na výrobu, horší materiál, platy zaměstnancům pod hranicí chudoby, chybějící ochranné pomůcky a žádné sociální a zdravotní pojištění a mateřská. Neustálý tlak na rychlost dodání zboží do západních obchodů a nadprodukci. To všechno vede k otřesným podmínkám zaměstnanců v továrnách a ekologickým katastrofám. Takže dobrý den, já jsem Michála Tomčíčková a nic vám řeknu o slow fashion. Takže myšlenka slow fashion přichází jako reakce na nadvýrobu a možnosti zodpovědného nákupního chování, což teda slow fashion je naprostý opak fast fashion. Co je to vlastně teda slow fashion? Je to u vás úplný opak fast fashion a je to promyšlený nákup kvalitního oblečení, o kterém víme, kde bylo vyrobeno, kdo ho vyrobil a z čeho bylo vyrobeno a i při nejlepším, aby bylo recyklováno. Transparentnost a dostupnost informací o všech částech produkce oděvu, to jsou vlastně vždycky na prvním místě. Způsob, jak takového šatníku docílit, můžete použít způsob, který se jmenuje kapsle Waldrop, což je vlastně způsob, díky kterému si můžete sestavit francouzský šatník jenom v 5 kouscích. A předávám slovo Báře. Takže dobrý den, já jsem Barbora Pokorná a řeknu vám něco o znečišťování textilním průmyslem. Takže jeden z hlavních důvodů, je jich teda víc, ale jeden z hlavních je ekologický dopad na naše životní prostředí, protože spousta oblečení končí na skládkách a tam se nerozloží, protože jsou vyrobeny z akrylu, polyesteru nebo z kombinací dalších syntetických látek. Zároveň na těchto skládkách se vytváří jedovaté plyny, které se dostávají do ovzduší. A dalším důvodem je znečišťování vody. Při výrobě kožených výrobků se k jejich ošetření používají speciální chemikálie, které poté často unikají do vody. Je to až 40 milionů tun. A protože se ve většině případech jedná o vodu, kterou používají místní lidé pro svou potřebu, jako je pití, mytí a podobně, tak častokrát u nich dochází k vytváření různých druhů kožních problémů, ke vzniku rakoviny či mentálního postižení nebo jiných nemocí. V současnosti je velká většina textilní výroby soustředěna do Asie a největší producenti textilu a oblečení jsou Čína, Indie, Pakistán a Bangladeš. Takže já jsem Barbora Kocmichová a budu tady navazovat na moji kolegyni. A v důsledku pěstování bavlny se mění podnebí, ubývá pitné vody a dochází k likvidaci živých organismů. A zvratem v tomto následujícím moderním šílenství byla katastrofa, která se odehrála v Bangladéži. Továrna již využívalo velké množství módních značek, se zhroutila 24. dubna 2013 a vyžádala si 1130 obětí. Toto neštěstí se stalo nejhorším v historii textilního průmyslu. Na výrobu jednoho bavlněného trička se od zasazení rostliny po odeslání do obchodu spotřebuje kolem neuvěřitelně 2700 litrů vody. Rybářství kolem Araudy si zaměstnávalo 10 000 lidí, dnes leží staré přístavy i několik desítek kilometrů od břehu jezera. Zmenšující se vodní plocha nestačí ochlazovat okolí a klima se za posledních několik let celkově zhoršilo.
Produkci potřebného výnosu to již vyžaduje umělé vyživování. Pěstovaná bavlna je jednou z chemicky nejošetřovanějších plodin vůbec. Pěstování bavlny spotřebuje 10, některé zdroje uvádějí až 20% celosvětové spotřeby pesticidů. Já jsem Kristýna Dvořáková a řeknu vám něco o moderním otroctví. Zkuste si například představit jakousi fabriku například v Indii. Pokud nevíte jak, tak si představte malý prostory plný špíny, hluku, vlhka a všeobecně nezdravých podmínek. 15% všech lidí, kteří pracují v těchto fabrikách, tvoří muži, kteří během 12-hodinových směn přenášejí a převážejí těžké barely plné chemikálií a škodlivin a zbytky těchto barelů vlastně končí na skládkách a v řekách, kde si hrajou malé děti. Zbylých 85% pracovníků tvoří ženy, které jsou ve firmách kolikrát až 2 dny v kuse a vůbec nemají vlastně dobré podmínky k tomu, aby tam vůbec mohly být. Přestají to všechno, vlastně tyhle lidi, co tam pracují, se bojí protestovat, protože když už teda někdo jde a něco řekne, tak v lepším případě dostane pár facek, v tom horším teda je vyhozen. A z toho všeho vyplývá, že vlastně i prostitutky si vydělají víc než tyhle ty dělníci. Tak já jsem Nikola Štěpánková a navážu na předchozí téma. Jak už již bylo řečeno, tak většina dělníků tvoří mladé ženy. Největší problém je tedy těhotenství, protože pokud žena otěhotní, tak ji zaměstnavatel rovnou vyhazuje, takže to ženy zakrývají, je to špatné. Zaměstnavatelé také často zadržují velké části mest, aby dělníci měli motivaci se vracet do těchto váren. Také strhávají pokuty z mest, například za pozdní příchody nebo když si donesou vlastní jídlo do továrny. Samozřejmě zaměstnanci nemají žádné smlouvy, pracují na černo a nemají žádné sociální ani zdravotní pojištění. Tohle všechno, ještě na závěr bych chtěla říct, že tohle všechno opravdu není dobré a přesto lidé si myslí, že za vysokou cenu nebo nějakou značku známou či řetězec, tak je to záruka kvality a opravdu není. Není to dobré tohleto a my teda proto máme řešení. Určitě je fajn nevyhazovat oblečení jen tak do koše, ale je proto samozřejmě spoustu kontejnerů a tak dále. A také můžeme proto udělat maličkosti, jako třeba nebrat si pytlíky, plastové sáčky či tašky nákupní. A proto jsme si tady připravili naše vyrobené sáčky jen ze záclon, které si bereme na pečivo či ovoce. Je to taková maličkost, co můžeme každý z nás pro tu planetu udělat. Aspoň malý krůček. Ještě teda máme obrázky názorný, jak to vlastně může vypadat v takových fabrikách. Tady je teda vlastně práce těch žen, kteří tam pracují z velké části. Samozřejmě děti a podmínky, v jakých žijí. Takže za naší skupinu bych chtěla říct, že i když je to vlastně pro nás jako pro studenty a mladé lidi, je to vlastně nejvýhodnější, protože je to cenově dostupný, tak asi by se každý z nás měl zamyslet, jako kolik vlastně z té částky, když už je to pro nás levný, dostanou ty, co to vlastně vyrábějí. Takže asi zamyšlení je na místě a dá se, myslím si, poradit i jinak a pomoct trochu té naší planetě.